zdůrazňuji vždycky velmi, že je dobrý přijít na taneční hodiny kvůli tomu, kvůli té, jako, že si tady může i v této hře dobře najít recept na to, jak najít tu cestu, jako být si blízký sám sobě a i lidem, kteří třeba na první dojem vám blízcí nejsou. A že je tady dobrá mapa skrze to představení a skrze to, že ten člověk má možnost si to jako s námi odehrát. Že se vlastně i ty diváci mají možnost pootevírat a i nám mít na blízko a sami sobě.